Milí kolegové nadcházející, dnešní večer jsme se měli dotýkat brutálního managementu. Já myslím, že zas tak brutální neměl. Ale já bych měl pro vás možná jednu brutální radu. Bude znít ostře, ale věřte, že jsem si sám několikrát odžil. V okamžiku, kdy cítíte, že někdo z vašich kolegů, z vašeho týmu nemá na to, aby naplňoval svoji roli, nezdržujte to, neprodlužujte agonii, zbavte se ho co nejdříve. Ano, zní to dost nepříjemně, ale pokud už cítíte, že něco není v pořádku, pak je to často trápení vás i toho vašeho spolupracovníka, pokud se snažíte za každou cenu ho předělat. Notabene mezi tím taky váš tým začne pochybovat, jestli se příliš nevěnujete jenom jednomu z nich. A pokud ten, koho se chcete zbavit, má přece jenom určité kvality, a to asi určitě, proto jste si ho vybrali, tak se na tom trhu nestratí. Vy, on i váš tým budete všichni spokojenější. Neotálejte s těžkými rozhodnutími.